Proč by Česká republika měla v blízké budoucnosti euro přijmout? No, protože nám ujíždí vlak a nemít euro nás stojí obrovské peníze a příležitosti. Podívejte se, jak rychle se u nás třeba zdražuje. Za těch 20 let ceny v korunách vzrostly o 22% víc než ceny v eurech. A kromě naší měnové a fiskální politiky zrychluje zdražování právě to kurzové riziko. A stejně tak si zbytečně připlácíme u hypoték. Zatímco u nás byla v září průměrná úroková sazba 2,42%, na Slovensku jen 1,09%. A to teď centrální banka zase zvyšuje úrokové sazby. No a to samé platí i pro veřejné finance. Státy mající vlastní měnu si totiž půjčují bez záruky Evropské centrální banky, tedy za vyšší úrok než ostatní. V našem případě to letos bude jen na úrocích přes 50 miliard korun. Kdybychom měli euro, mohli ty peníze jít do něčeho smysluplnějšího. A přijetí eura by navíc zvýšilo transparentnost cen, což by znamenalo tlak na jejich snižování. Každopádně skutečnost, že jsme doposud nepřijali euro, nejvíc trápí české firmy. Jelikož kurz koruny neustále létá nahoru a dolů, nemůžou firmy pořádně plánovat a proto se proti kurzovému riziku musí zajišťovat, což je stojí nemalé peníze. Další peníze stojí převádět neustále koruny na eura tam a zpátky. Vím o firmách, které absence eura stojí 100 milionů korun ročně. A to jsou peníze, které mohly firmy dát do vlastního rozvoje nebo třeba vašich mest. A došlo to tak daleko, že každý třetí úvěr si dnes české firmy od českých bank berou raději v eurech a pětina českých firm dokonce používá výhradně euro i při transakcích mezi sebou. Kdyby nemuseli v korunách platit daně a mzdy, vůbec by korunu nepoužívali. Náklady a rizika vlastní měny zkrátka na společném evropském trhu, kam nejvíc vyvážíme a odkud nejvíc dovážíme a kde většina obchodních partnerů má euro, prostě snižují jejich konkurenceschopnost. No a to má vliv i na naše národní hospodářství. Existují studie, které vyčíslily, že přijetím eura by naše HDP vzrostlo o 2 až 3%, což bychom už všichni pocítili v kvalitě služeb státu i ve svých peněženkách.